Naše soutěžní hra nabízí celou řadu věcí. Můžete například ve dne v noci volat na naše telefonní číslo 906 500 900. Můžete odpovídat na otázky, můžete absolvovat rozstřel a řešit soutěžní úkoly. Můžete také usednout do horkého křesla. Ale samozřejmě jen za předpokladu, že úspěšně absolvujete všechno to, co jsem právě vyjmenoval. Pan Ladislav Ivánek skromně říká, že to všechno udělal a díky tomu je teď v hlavní roli našeho dramatu. Jak je to příjemné vědět, že na vás míří tolik kamer, pane Iván? A já myslím, že to je úplně normální. Tady, jako vy jste už přivykl. Nepřivykl, ale tak jako... Stejně tam do té tmy nevidím, takže to máte jedno. To je pravda, to je ale ideální přístup úplně. Kdyby byl každý takhle chladnokrevný... To nejsem chladnokrevný, to jsem neřekl, já tam stejně nevidím, co tam je. Nejlepší je někdy vůbec nic nevidět. To je pravda, tak. Nevidět, neslyšet. Vítám tady samozřejmě i vaši kolegyni z práce Evu, která vás opět přišla. Potvrdit je od vás pěkné, že jste ho v tom nenechala sama svého kolegu. No to bych si nedovolila. Ladislav, to byste si... Aha, takže on by vás za to přísně potrestal, kdyby nám... Jo, takhle, no vida. Teď vám něco řeknu k pravidlům. To musím udělat, protože začínáme, abychom naplnili všechny regule. Zbývá vám tedy ještě 8 otázek, pakliže teda byste se chtěl dobrat až té 15. otázce za 10 milionů. Bíle je tam vyznačena otázka 10., druhý záchytný bod za 320 tisíc a zbývá vám ještě jedna nápověda, konkrétně tedy přítel na telefonu. Hru můžete kdykoliv ukončit a to, co jste vyhrál, si odnes, pokud ovšem definitivně nevyznačíte odpověď následující otázky. Otázka, kterou dnes začneme, má pořadové číslo 8 a je za 80 tisíc korun. Který vynikající britský herec si zahrál roli vězně ve filmu Jiřího Menzla Žebrácká opera? Za A. Michael Caine. Za B. Jeremy Irons. Za C. Sean Connery. Za D. Laurence Olivier. Jste se na mě hezky připravil, pane Čechu. Já ne, já za to nemůžu, mě do toho netahej. Já nevím, kdo, no, tak jsem zkoušel. Asi Laurence Olivier ne, protože to už by musel vstát z mrtvých. Máte ještě jednu nápovědu, no. Tím se dá začít právě efektně. Přemýšlím, kdo by to asi mohl vědět, no ale... Já vám napovím. Byl to britský herec. Minule, no tak v tom... To jsem vám napověděl hodně, já jsem řekl, že herec britský. Aha, dokonce jsem řekl. Kdybyste aspoň křestní třeba. To ne, to vám neřeknu, to zase bych vám moc pomáhal. To není tak moc, jenom polovina. To by pak o tom psali v novinách, to já ne, do toho nepůjdu. No asi budeme. Muset asi zavolat. Tak třeba pomstíme se paní Ivě. Paní koho? Ivě. Ivě. Dobře, zavoláme paní Ivě, když chcete. Dobrý večer, tady Vladimír Ček, soutěžní hra Chcete být milionářem. Dobrý večer. Jmenujete se Iva. Ano. A volá vás Ivánek. Ovšem, ano. To je shoda okolnosti. Ovšem Ladislav Ivánek tedy. Žádá vás úpěnlivě, málem na kolenou klečí o pomoc. Vyhovíte mu? Samozřejmě, pokud budu moci, tak ho vyhovím. Tak, no, tak to záleží na otázce, že všechno. Ovšem na to máte dohromady 30 vteřin, pak se spojení přeruší. Takže, pane Ivánku, vy můžete začít teď. Ahoj, Ivo. Který vynikající britský herec si zahrál roli vězně ve filmu Jiřího Menzla Žebrácká opera? Za A. Michael Caine, za B. Jeremy Irons, za C. Sean Connery nebo za D. Laurence Olivier? Já nevím přesně, ale myslím si, že to bude Cčko. Sean Connery? Ano, nevím to přesně, ale myslím si, že by to mohlo být C. Díky. Prosím. Ahoj. Já bych to tak úplně nebral za bernou minci, neví přesně.
To já bych právě taky tak nebral, já se totiž nemyslím. Ne? Tak co s tím teď? Teď asi nic jiného, než že skončíme, pane Čechu. Teda já. Ne. Ne. Že jsme odešli pryč a přišel jsem... Ale tak vy tady jo, máte ještě další zákazníky. Aha. A tak jako... Záka. A vy neskusíte získat 80 tisíc? A což o to já bych zkusil, ale jako... Jsou pěkné takový... Možná, kdybyste mě dokázal v originále, tak možná jako bych se nechal nalákat takový papírek. V originále, myslíte, prosím vás, to by nedělalo dobře, bych měl vyboulené kapsy, kdybych nosil tolik. Ale tak zase v 5000ovkách, to není zase tak moc. Ale i tak představte si to takhle, že je jich celá řada na sobě. Kolik, to je takových nějakých 13, 14. Nic moc. Nic moc, 80. Jako na sobě. Tak si představte, já nevím, ve 20 korunách a už to bude zajímavé. To je lepší. To máte pravdu. A nic, skončíme, pane Čaku. Končíte, určitě. Určitě. Definitivně. Definitivně. Končíme tedy hru. Zkuste mimo soutěž už jenom teď. Teď to nebude bolet. Za B. Za B. Jeremy Irons, dejme Bčko, schválně. Film vznikl v roce 1991 podle divadelní hry Václava Havla. Ten herec byl tehdy čerstvým nositelem Oscara. A ten herec se jmenuje Jeremy Irons. Vy jste měl 80 tisíc teď právě. No a také jsem nemusel mít, kdybych se natrašil. To byste neměl, ale proč jste si nevěřil trochu více? Protože vy jste to uhodl. Teď by byla sláva. Dokonce jste nemusel použít ani nápovědu. To všechno ovšem se stalo. Už to nezadržíte, dám vám 40 tisíc. Taky dobré. Tady máte výslužku, mějte se krásně, časnou cestu domů. Dneska ráno, loučím se s Rozstřelové stolečky jsou opět plně obsazeny a boj o horké křeslo tedy může naplno začít. Hlavní hra může přinést celou řadu mimořádných událostí. Mediální slávu, uznání sousedů, pocit vlastního uspokojení a hlavně peníze. Je jich tady tolik, až se z toho tají dech. A já vám teď samozřejmě představím všechny hráče, kteří si pro ně přijeli. Libor Jánošík, Vinařice. Václav Kmoch, Litvínov. Marie Zelená, Ústí nad Labem. Tibor Kuruc, Děčín. Karel Horák, Litoměřice. Adam Pelár, Praha. Antonín Faltýnek, Oslavany. Zdeněk Šípek, Praha. Denis Hrubý, Holice. Bronislav Přibyla, Praha. K tomu, aby bylo možné se k penězům vůbec přiblížit, je ovšem bezpodmínečně nutné vyhrát rozstřel. A jeho součástí je stále soutěžní úkol. Tak si jeden ukažme. Seřaďte uvedené evropské metropole v pořadí, kterými mi protéká řeka Dunaj. Za A Budapešť, za B Vídeň, za C Bratislava, za D Bělehrad. Soutěžní úkol vám i tentokrát zopakuji. Seřaďte uvedené evropské metropole v pořadí, kterým jimi protéká řeka Dunaj. Správná odpověď? Vídeň, Bratislava, Budapešť, Bělehrad. Správně odpověděli. A vítězem se stal Libor Jánošík. Libor Jánošík přijel z Vinařic. Když máte takové pěkné příjmení, tak to byste měl bohatým brát a chudým dávat. No, bohatým nám a chudým třeba sobě. Tak to by šlo, no. Takhle bych to vzal.
Jste ženatý, máte jednu dceru, jste horolezce? No, spíš výškový pracovník, to je jako, to jsou práce ve výškách za pomocí horolezecké techniky v podstatě. A to vy byste třeba vylezl na nějaký ten komín takový? V podstatě no, tak toho se to týká. No, to vy dokážete, to já jsem jednou zkusil, asi po 10 metrech jsem hrůzou zešedivěl, takhle vypadám. Když jsem to zkusil poprvé, tak to nebyl komín, ale 9-patrový panelák a teda taky jsem pomalu šedivěl. To vám nezávidím takovou, ale musí to být zajímavé zase na druhou stranu. Zájmy uvádíte roční dcera a rybaření. Tak hlavně si... ta roční dcera teďka, no. Jasně. A myslíte si, že je šance, že byste tu dceru přivedl jednou, až povyroste k rybaření? No já si myslím, že ta bude hyperaktivní, takže tu přivedu úplně k čemukoliv, co jí ukážu. To je to. Ještě tady samozřejmě vítám vaši švagrovou Martinu a její děti Michala a Adrianu. Dobrý večer. Aha, pěkně, hezky, dobrý večer. Zeptám se vás, jestli chcete něco k pravidlům říci? Já si myslím, že jsou jasný. Jsou jasný, dobře. Podíváme se tedy na první otázku za 1000 korun. Co nastrčí čert podle rozšířeného lidového rčení tam, kam nemůže? Za A kopyto, za B rohy, za C ženskou, za D ocas. No, jsou to hezký možnosti, ale řekl bych C ženskou. C ženskou, Určitě. Dejme tedy Cčko. No je to tak? Přesně, ženskou máte 1000 korun. Druhá otázka za 2000 korun. V běžném automobilu se pedálem neovládá. Za A plyn, za B nožní brzda, za C řízení, za D spojka. No, tak taky za C řízení. Za C řízení. Dejme tedy Cčko. Je to tak? Přesně. A máte 2000. Řízení slouží volant, dříve dokonce i řídítka. V těch úplně prvních automobilech občas to tak bylo. Třetí otázka za 3000 korun. Jak se nazývá původně eskimácká uzavřená loď vhodná i na divokou vodu? Za A kazak, za B kajak, za C kajman, za D kajka. Zase jsou to všechno hezké možnosti a tentokrát je to za B kajak. Za B kajak. Dejme Bčko. Je to tak a máte 3000. Podíváme se na čtvrtou otázku za 5000 korun. V 70. letech 20. století naspívala skupina Olympic píseň s názvem Slzy. Za A tvýho bráchy, za B tvýho táty, za C tvý mámy, za D tvý duše. Teď se zase vrátím k tomu Cčku, tvý mámy. Tvý mámy, jste si jistý? Ano. Dejme Cčko. Slzy tvý mámy šedivý stékají na polštář. Na bratislavské Lyře 1973 za tuto skladbu získali cenu kritiky. Vy máte 5000 korun. První záchytný bod, otázka pátá za 10 000. Mezi obilniny nepatří za A kukuřice, za B mák, za C čirok, za D proso. No. Já bych řekl za B mák. Za B mák. A vy víte, co je to čirok třeba? No, no něco mi to říká, čirok mi něco říká, no. Co když je to právě ten? No, nevím, no. Dejte B mák. B mák, určitě. Rozhodl jste se pevně. Dejme Bčko. Zachoval jste chladnokrevnost, to se cení, máte za to 10 000. Ostuda je zažehnána. Takže jste splnil úkol. Váš doprovod se tváří spokojeně. Kývají, všichni kývají hlavou, takže jsou spokojeni. Uspokojil jste je zatím. Můžete je uspokojit ovšem všem mnohem víc. Podíváme se na 6. otázku za 20 000 korun. K
Které z uvedených zvířat nepatří mezi hlodavce? Za A krtek, za B myš, za C veverka, za D potkan. Tak tady je to, řekl bych, jasný Ačko krtek. Ačka, proč myslíte, že ne? Já nevím, no. Já když si představím, jak mají všichni zuby, tak jedinýho krtka jsem neviděl, no. Ne, je to Ačko krtek. Ačko krtek, určitě. Hmm. Dejme Ačko. Krtek patří mezi hmyzožravce. Máte 20 000. Napijte se, já klidně. Já jsem klepé ruka, abych se polil. Tak si to chytněte druhou rukou ještě, nebo se vám klepou obě. Já vám pomůžu, jestli chcete. Já vám přidržím skleničku. Když mi se nedáte popelník, tak mi nepomůžete. U nás pečujeme o, až do večera. O soutěžící, já vlastní rukou vám naleju tekutinu do úst, klidně. Nechcete tedy? To by to možná dopadlo. Se můžeme domluvit, že to nebude zabírat kamera, až se napijete. Se dívat? Ne, dobře. Tak, položíme tedy sedmou otázku za 40 000 korun. Jak se v šachu nazývá obětování méně významné figury v prvních tazích k získání poziční výhody? Za A gambit, za B rošáda, za C úskok, za D výměna. No, tak už jsme u toho, tak si vemu nápovědu diváku. Nápovědu diváků. Hmm. Rovnou takhle hned jste to, ani jste si to nerozmysleli. Dobře, diváci si berou svá hlasovací zařízení a já jim znovu samozřejmě přečtu otázku. Jak se v šachu nazývá obětování méně významné figury v prvních tazích k získání poziční výhody? Za A gambit, za B rošáda, za C úskok, za D výměna. Hlasujeme teď. No, tak nevím, nevím. 10% úskok, 17% rošáda, 34% výměna a 39% gambit. No, tak přesně tyhle ty dvě možnosti jsem si nechával, no. No, ale... Jo. Dáme Ačko gambit, to mi aspoň něco říká. Co víš, to gambit nebude? No, tak... Tak odejdete z 10 000. Tak už se konečně napiju. Nechcete využít některou z nápověd ještě? No, já si myslím, jako, že to je teďka... Nevím, no, ten gambit, to mi něco říká. Asi byl nějaký film nebo knížka Královský gambit. Něco mi to prostě říká, ta výměna se moc nabízí, no. Vyměnit figury. Já bych řekl ten gambit. Chcete tedy gambit? To zní tak učeně, no, já šachy nehraju, ale zní to hezky. Jako. Mám dát povel, aby byl vyznačen gambit, Ačko? Mm-hmm. Dejme Ačko. Rošáda je přemístění krále a věže, pokud král není v šachu. A s oběma figurami dosud nebylo taženo. Úskok. Nevím, jestli je zrovna šachový termín. Zůstává tedy výměná gambit. Já vám řeknu, že správná odpověď je gambit! Máte 40 000! Teď se zase nenapiju. Ale nebojte se, třeba se napijete i něčeho zajímavějšího potom, než co tady můžeme nabídnout. I když je to samozřejmě nezávadná voda, poměrně pramenitá. Tak. Bez bublinek. Osmá otázka za 80 000. Český filmový výtvarník Theodor Pištěk mladší a herec Theodor Pištěk byli ve vztahu. Za A syn a otec. Za B byli bratři, za C synovec a strýc, nebo za D nebyli příbuzní.
Je. Z takových krásných nápověd a takhle to vyplácené od začátku. To ještě nevíte, jak budou krásné ty nápovědy. To bych... Jo. Tak budem telefonovat. Telefonovat? A víte komu? No vím naprosto přesně, protože kdykoliv na to koukám, na tuhle soutěž, tak vždycky říkám, když nevím, volal bych mamince, no tak co můžu dělat jinýho teďka, že jo? To říkal jeden kolega kdysi, že režisér a maminka mají vždycky pravdu. Takže no podíváme se, tedy jestli vaše maminka bude mít pravdu, zavoláme vaší mamince. Dobrý večer, tady Vladimír Čech, soutěžní hra Chcete být milionářem. Paní Janošiková, měla jste někdy syna? No, ještě mám pořád. Ještě máte pořád syna. Jmenuje se Libor. Ano. No tak to je v pořádku, to jsme se dovolali na správné číslo. Říkal, že když se dívá na milionáře, tak si říká, kdyby někdy někomu telefonoval, zavolal by mamince. To je pro vás velká lichotka. Teď ovšem do vás vkládá všechny naděje, takže... Dobře mu tak. Dobře. Takže udělejte, co bude ve vašich silách. Máte na to ovšem dohromady 30 vteřin, pak se spojení přeruší. Pane Janošíku, můžete tedy začít teď. Ahoj. Český filmový výtvarník Theodor Pištěk mladší a herec Theodor Pištěk byli ve vztahu. Syn a otec byli bratři, synovec a strýc, anebo nebyli příbuzní? Syn a otec. Určitě. Dobře. Co děláš? No, potěšku tím telefonu. Tak, pozdravuji ode mě Štěpánku. Vyřídím. Zatím, ahoj. Na shled. Štěpánka, předpokládám, je dcera, o které byla řeč. Dobře. Tak, no. Znělo to přesvědčivě, teď ještě jde o to, jestli měla pravdu opravdu. No, tak to tam dejte, no. Třeba snad nechce, aby jsme mezi tou naší soutěží, abych prohrál, no. No tak to určitě nechce, ale mohla se Protože ona už se tady zúčastnila taky, tak teďka bych chtěl trošičku víc, než tady byla máma, tak snad mi k tomu pomůže. Takže. Ale je to 100% A. Věříte jí tedy. Mm-hmm. Chcete Ačko? Mm-hmm. Dejme Ačko. Nevím, jak režiséři. Nevím, jak všechny maminky, ale ta vaše měla opravdu pravdu. Je to 80 tisíc. Líbí se vám to všechno? Líbí, no. Tam vidím i dojetí určité, to je hezké. Dojetí nad tím, že maminka pomohla svému synovi. Co může být krásnějšího? No, ale zpět od maminek k otázkám. Devátá je tady za 160 tisíc. K vyjmenovaným slovům po B patří druh, za A buku, za B dubu, za C jasanu, za D javoru. Jo, tak to je babika, ale teďka který z nich to je? To je určitě babika. Taky Bidžov. Ne, tak to ne, to ne, já... A víte, že se je teďka přeříkal? Abych zase tady ještě neřekl nějakou, jo, extra to. No, tak a jsme zase tam, kde jsme byli. Nemůžu maminku ještě jednou, že ne? Tak dáme 50 na 50, no. Dobře, dejme tedy 50 na 50. Takže je to buď jasan, anebo javor. Jo. Ta jedna z těch mých favorizovaných tam zůstala, no. Vím, že má to může být jaký pěkná ptákovina. Jo, když nebudeš vědět, neriskuj. No ale... Teď by brnul ten popelník, ale... No jo, no, to hezký to je, no. Můžete sáhnout, já vám to můžu půjčit. Podívejte se, sáhněte si, tak.
Pomazlete se s tím papírem. Představte si ty závěje nadýchaných bankovek. Jo, jo. Když to tak počítám, 80 tisíc to je střecha. Potřebuji udělat střechu. 160 to už by bylo i s fasádou. Za 10 tisíc můžu vymalovat. Berte to tak, že se zase tolik nenadřete potom. Můžu si hodit korunou? Můžete, já myslím, že ano. To není zakázáno. Já tady žádnou nemám, že bych vám nějakou nabídl. Jo. Dejte Dčko. Dčko Javor tedy. A nechte mi to. Dobře. Chcete tedy Dčko Javor? Vaše definitivní rozhodnutí. Dejme Dčko. Babika to skutečně je tedy. Dokonce babika obecná. A s tvrdým i po babu. Babika obecná neboli... Bude pauza. I o pauze jste měli možnost zavolat na naše telefonní číslo 906 500 900, protože je vám k dispozici nepřetržitě. Účast v horkém křesle je naopak limitována tím, jak správné jsou odpovědi. Jaká byla ta zatím poslední, se hned dozvíme. Pan Libor Jánošík měl otázku 9. za 160 tisíc a ta byla taková. K vyjmenovaným slovům po B patří druh. Zbyly tam po nápovědi 50 na 50 možností Jasan a Javor. Pan Jánošík správně tedy poznal, jako by měl tedy každý absolvent školy, aspoň základní, vědět, že je to babika. Babika obecná dokonce, ale jestli je to Jasan nebo Javor, to z toho názvu babika tolik nevyplývá, že? Čili babika obecná je... Jste udělal takové gesto, jako že už jste to zapalili. Ne, jako... Vy si držíte palec tedy. Držel jste si ho dobře, je to Javor Polní! Podívejte se, jak vám fandí příbuzenstvo, dámo. Ale už to jde. Blbě, ale jde. Ale teď jsem to viděl na vlastní oči, ruka se sklidnila tedy už. Trochu jo, no. Trošku jo. Dělí vás jediná otázka od takového toho klidu, protože o 320 tisíc, pakliže odpovíte na tu další otázku, už byste nepřišli. Už mi to nedáte, říkáte. Třeba mi to dáte ještě rád, když získáte 320 tisíc. Co vy víte? No, to ještě položíme chvilku. No. Ale jestli si to chcete nechat a odejít, tak já vám v tom bráním. Ne, to se ještě koukneme, jak to tam je. Koukneme, dobře. Koukneme si tedy na 10. otázku za 320 tisíc. Ostrovní stát Komory najdeme v oceánu. Za A Indickém, za B Tichém, za C Atlantském, nebo za D Severním. Takže si to nechám. Jako mám tady favority, ale tohle už je moc. To, jako, to už bych nevykompenzoval. Tady mám střechu s fasádou. Rozumíte? Sice manželka chce vymalovat, jo, to chce nejdřív. Ale, tady to už by byly pozlacené jako, tašky nějaké. No. No, pozlacený tašky, nevím, no. Ale jo, nechám na si na hromosvod by vyšlo. Nechám si to, to už by byl moc velký hazard. Tam to mi ještě předtím mě něco říkalo, teď mi neříká vůbec nic. Já jsem předtím to vyšlo, že? Nechcete si tak... Ono to vyjde, až to budeme mít svou soutěž. Ale já si sáhnu, to víte, že si sáhnu. Hezký. Předtím to zabralo, tak schválně. Hezký. Pěkný, no. Tak vám děkuju, nechám si tohle. Určitě. Určitě. Mám ukončit hru? Ano. Končíme tuto hru, tedy získal jste to, co máte v ruce. A teď zkuste odpovědět. No, řekl bych, že je to v tom Tichém, no. Ale Tichém, Bčko, dejme Tichém. Bčko. Komorská federativní islámská republika. Aha. Leží v Mozambickém průlivu mezi Madagaskarem a africkou pevninou.
A oceán je to indický. Hmm. Představte si, Ačko. Takže nejsem byste trubka. Neměl 160 tisíc, bylo by jenom na to vymalování, ale vy máte i na fasádu, no tak co k tomu dodat? Děkuji vám, děkuji vašemu příbuzenstvu a krásné pandění. To si můžete odnést, to vám takhle odevzdám. Mějte se krásně, naschledanou, pozdravíte novým. Znovu je nutné se trochu soustředit, jelikož je tady další šance na proniknutí za hranice snů. Horké křeslo je přece tak opuštěné, že je nutné mu sehnat společnost. A k tomu slouží obvyklý soutěžní úkol. Seřaďte následující kovy od nejlehčího k nejtěžšímu, to je podle jejich rostoucí hustoty. Za A stříbro, za B zlato. Za C hliník, za D olovo. Jako obvykle vám přečtu i soutěžní úkol. Seřaďte následující kovy od nejlehčího k nejtěžšímu, to je podle jejich rostoucí hustoty. Správná odpověď? Hliník, stříbro, olovo, zlato. Správně odpověděli? Tak. Stalo se jen to, co se občas stává. Vítěze zatím neznáme. Řešení je jednoduché. Bez otálení zadáme další soutěžní úkol. Seřaďte následující vojenské hodnosti od nejnižší k nejvyšší. Za A poručík, za B nadporučík, za C podporučík, za D kapitán. I tento soutěžní úkol vám zopakuji. Seřaďte následující vojenské hodnosti od nejnižší k nejvyšší. Správná odpověď? Podporučík, poručík, nadporučík, kapitán. Správně odpověděli a vítězem se stal Karel Horák. Pan Karel Horák přijel ze zahrady Čech, z Litoměřic přímo. Můj otec tam měl v tom kraji tedy chalupu a tvrdil, že se tam říká, když se koště tam strčí do země, tak vykvete, vyroste. Je to pravda ještě pořád? No, já si myslím, že teď po těch povodních už to tak úplně pravda nebude. Ale jinak kraj tam byl úrodný, uvidíme, co to udělá. Já myslím, že ten se vzpamatuje, že prostě se z toho dostane. Máte syna, pracujete jako advokát. Takže si musím dát pozor na to, co řeknu tady. To a... spíš já si budu rád zpíváte a hrajete na kytaru. Posloucháte zejména folk, uvádíte. Jarka no, Nohavic, co jste tady uvedl. V publiku ještě, syn Honzík. Dobrý den. Ahoj Honzíku, dobrý den. Tatínek se dostal do hlavní hry. Myslíš, že tě inspiruje, že by někdy si šel v jeho stopách, až povyrosteš? No, myslím, že možná. Myslím, že možná, no vidíte, takže teď bude záležit, abyste mu dal dobrý příklad. Se budu snažit. Chcete něco k pravidlům? Ne, nic. Nechcete? Být. Podíváme se na první otázku, no a ta je u nás, jako vždycky, za 1000 korun. Strašilky tvarem těla a chováním napodobující neživé předměty najdeme za A ve vládě, za B v parlamentu, za C v říši hmyzu, anebo za D v bance. Tak strašilky shodou okolností skutečně vím, co je. Tak ani ve vládě, ani v parlamentu, ani v bance, ale v říši hmyzu správná odpověď je C. V říši hmyzu, tedy C chcete, dejme Cčko. Je to tak. Máte 1000 korun. Já bych si netroufal někam zařadit, ale jsou to takové ty, takové v těch teráriích bývají. A člověk je tam většinou nenajde, protože právě napodobují ty neživé předměty. Tak, druhá otázka za 2000 korun. Koho nebo čeho se ptala královna v pohádce o Sněhurce na svoji krásu? Za A vizážistky, za B hvězdopravce, za C zrcadla,
anebo zadé trpaslík? Tak, správná odpověď je C, zrcadla, aspoň v té verzi, kterou já znám, takže dejte Cčko. Dáme tedy Cčko. Je to tak, máte 2000. Třetí otázka za 3000 korun. Pod kterým z následujících označení je znám Ivan Martin Jirous? Za A pošuk, za B úchyl, za C magor, za D major. Tak ty odpovědi A, B asi bych příliš urazil pana Jirouse, kdybych o nich aspoň trošku uvažoval. Takže správná odpověď je Cčko magor. Cčko magor myslíte? Vy myslíte, že ho urazíte míň? Vím, že se mu tak říká. Dejme tedy Cčko. Je to teoretik umění, básník, autor pohádek. Od roku 1974 má tu přezdívku. Jeho jméno je spjato se skupinou Plastic People of Universe. Tuším, že se jmenovali celým názvem. Je to magor skutečně? Že to tak o něm říkám tedy. Tak, čtvrtá otázka za 5000. Mytologický krasavec, který se zamiloval do vlastního obrazu ve vodě, se jmenoval za A Romulus, za B Remus, za C Paris, za D Narcis. Tak, správná odpověď bude Narcis Dčko. Dčko, určitě. Bude si jistý. Dejme tedy Dčko. Tak byl potrestán bohy za to, že pohrdl láskou nymfy Echo. Láskou ke svému obrazu se utrápil a byl proměněn ve stejnojmenou květinu. Na rozdíl od soudobých narcisů, kteří většinou se neutrápí láskou k sobě. Je to tak, máte 5000. Pátá otázka za 10 000 korun, první záchytný bod. Známý vědecko-fantastický román spisovatele Raye Bradburyho se jmenuje 451 stupňů. Za A Celsia, za B Fahrenheita, za C Kelvina, nebo za D Reomíra. No tak zjišťuji, že asi budu muset zavolat přítele na telefonu, protože tady bych příliš riskoval na 10 000 a to neudělám, takže zavoláme přítele na telefonu pana Jaroslava Horáka mladšího. Pana Jaroslava Horáka mladšího, dobře, zavoláme mu tedy a jdeme na to. Večer, tady Vladimír Čech, soutěžní hra Chcete být milionářem, jste pan Horák? Ano, jsem. A jste mladší? Zatím ano. Zatím ano. Tedy no. A znáte tedy, patrně tedy pana Horáka staršího o něco, než jste vy? Teď jde o to, který je mladší a který je starší. Dobře, pana Karla Horáka znáte? Toho znám samozřejmě velmi dobře. Dobře, on chce od vás pomoc. Pomůžete mu? Budete-li moci? Rád, pokud budu moci, tak jistě. Dobře. Za 30 vteřin to musíte stihnout, protože pak se spojení přeruší. Pan Horák, Karel tedy ví, že musí to všechno přečíst tak, jak je to zadáno. Můžete tedy, pane Horáku, Karle, začít teď. Zdravím tě. Otázka je, známý vědecko-fantastický román spisovatele Raye Bradburyho se jmenuje 451 stupňů. Celsia, Fahrenheita, Kelvina nebo Reomíra? Za B, Fahrenheita. Ano, děkuju ti. Není zač. Vy si myslíte, že pan Horák, ten, který, s kterým jsme mluvili, to bude vědět? Který, tak, že to věděl? To je bratr, jak se pořád nevědělo, který je mladší a starší. A Ray Bradbury je jeho oblíbený autor, tak mu 100% věřím a říkám Fahrenheita, odpověď B.
Věříte mu 100%? 100%. Jestli to nevyjde, tak spadnete až úplně na nulu, to víte. A to je riziko. Chcete tedy Fahrenheita Bčko? Dejme Bčko Fahrenheita. Je to Ray Bradburyho velmi známá kniha, která zachycuje takovou poměrně chmurnou budoucnost lidstva, když některé prvky se začínají naplňovat, jak to tak u vědecko-fantastických autorů bývá. Protože většina lidí sedí, dívá se na nekonečné seriály v televizích. Knihy jsou zakázány. Někteří lidé se knihy, aby vůbec zůstaly zachovány, učí na spamu. A končí to takovou apokalypsou, v podstatě zničením světa skoro. Tedy té civilizace přinejmenší. Ale důležité je, která z těch stupnic je tam obsažena, protože je to autor americký. Tam se používá stupnice Fahrenheita. Je to tak! A ještě navíc to znamená, ta teplota je teplota, při které hoří papír. Právě to je ta symbolika. Tak, to je všechno. Víc toho tedy, no tak vím to, víc o té knížce, to už vám tady nebudu všechno říkat, to bychom tady byli dlouho. Radši se podíváme na šestou otázku za 20 tisíc. Který nástroj nepatří mezi žestové? Za A bozoun, za B tuba, za C trubka, za D hoboj. A to si zakládám na tom, že hudbě rozumím. Takže to bude... Zadého boj. Zadého boj. Určitě. Určitě to nevím, ale riskuji. První záchytný bod jsem překonal. Plán je splněn, takže... No ale ještě není splněn na 100%, tedy to jenom tak mírně. Už se plní. Aha. Chcete tedy Dčko? Dčko. Trváte na to? Ano. Dejme Dčko. Ten nástroj, který nepatří mezi žestové, je dvouplátkový dřevěný nástroj. A je to skutečně hoboj, máte 20 tisíc. Sedmá otázka za 40 tisíc korun. Ve kterém roce potlačil krvavě Sovětský svaz protikomunistické povstání v Maďarsku? Za A 1946, za B 1956, za C 1966, za D 1976. Tak tady to vezmeme vylučovací metodou 1976, to nebude, protože to bych o tom něco věděl a pamatoval bych si to. 1966 jsem se narodil, nevím, že by někdo zrovna protikomunisticky povstal. 46 je moc brzo na komunismus v Evropě, čili Bčko 1956. Říkáte, vy jste něco o tom věděl, ale oni taky nám všechno neřekli, víte, tehdy to zase já bych na to tak nespoléhal. Tak i v dějepise se o tom letmo zmínili, takže 1956 to bude. 56, myslíte? To bude určitě. Na 110%. Na 110%. Tak v tom případě tedy na tom zřejmě trváte, tak musíme označit Bčko. Povstání vypuklo toho roku koncem října. Bylo potlačeno Sověty v listopadu. V bojích padlo 25 tisíc Maďarů a 7 tisíc sovětských vojáků. Byla to skutečně velmi krvavá událost, protože Maďaři na rozdíl od jiných národů některých se bránili skutečně. A bylo to roku 1956, máte 40 tisíc. Je tady osmá otázka za 80 tisíc korun. Jak se jmenuje krásná, ale jedovatá květina, jejíž jméno je odvozeno od lilie údolí? Za A. Kontryhel. Za B. Konvalinka. Za C. Ocu. Za D. Petrklíč. Oj.
Připadá mi, že to je konvalinka. Ale to je málo. Na to, aby mi to připadlo. To je... To bych neriskoval být vámi. Já to taky neudělám. Tak poprosíme diváky. Diváky? Dobře. Je to otázka pro diváky. No a já divákům samozřejmě vždycky musím to dokonce udělat. Zopakuju otázku. Jak se jmenuje krásná, ale jedovatá květina, jejíž jméno je odvozeno od lilie údolí? Za A. Kontryhel, za B. Konvalinka, za C. Ocún, za D. Petrklíč. Hlasujeme teď. Ta konvalinka, kterou jste zmiňoval, dostala těsně nad polovičních 51%. Ovšem za zmínku ještě určitě stojí i Ocún, který získal 34%, 11%, Petrklíč 4% a Kontry. No, udělal jsem to možná netakticky, že jsem to řekl předtím, než diváci hlasovali, ale přeci jen dám na diváky a volím odpověď B, konvalinka. Odpověď B. Když tak, když to nevyjde, následuje pád na 10 tisíc, jak v naší hře je obvykle. Tak je to riziko, jistě, ale věřím divákům. Věříte divákům? Chcete tedy, abych dal Bčko, konvalinka? Ano. Dejme Bčko. Roste hlavně v údolí. Patří mezi liliovité květiny. A je to správná odpověď, máte 80 tisíc. To je všechno, co se od vás pro dnešek dozvíme, ale vybojoval jste si právo sem přijít ještě příště, takže samozřejmě uvidím tady rád nejenom vás, ale i vašeho syna. No a teď se spolu rozloučíme. Mějte se tedy taky krásně, počkejte tady ještě chvíli se mnou. Nás dva tady tedy příště určitě uvidíte a vše ostatní vám pomůže vyřešit jednak naše internetová adresa www.1.7.cz a hlavně naše známé telefonní číslo 906 500 900. Přeji vám příjemný večer, nashledanou.